Tak já si tam teda u pokračování osobáku 62-81. V předchozí části jsme dojeli do Ústí nad Orlicí, ne nad Labem. A teďka tady teda budeme šmírovat 26 minut. Ne teda reálního času, já to budu zrychlovat průběžně, ale 26 minut provozu. Tak tadyhle nám čeká teda 810, která tady bude tuším, že na třech celkem vlacích, a to konkrétně 50-89, 50-88 a nakonec bude odjíždět jako 50-71. Ty osmdesátky jezdí jenom tadyhle sem do Ústí nad Orlicí město a 71 tuším jede až do Třebový. Tak zatím tady nic nejede, takže já to trošku zrychlím. Teď dokonce si nepamatuju teda ty příjezdy, odjezdy tý 810-ky. Budu to nějak průběžně sledovat, jestli se sem něco blíží. Tady jde 883. Jinak zatím nic. Myslím, že ta 810-ka by měla mezi tím taky teďka někdy odjíždět. Jakož ta 883 tady má být tuším až 30. 7 nějak. Tak 810 nám odjíždí. Směr Ústí nad Orlicí město. Proti nám zatím nic nejede. Takže tady ta 883 tady bude nějak brzo. No, uvidíme, v kolik dorazí. Myslím, že tady by měla jet ještě něco od Třebový, že by měla jet nejdřív. Tam se tam nic neobjevilo. Takže tady ta 883 je to nějak brzo, teda jako podezděle. To je prostě scénář, pojedu 10x a 10x to prostě bude fungovat jinak, protože tady je ve 34. Má zajímavý pobyt od 37 do 41, jsem zvědavý, jak tady teda bude stát do 1,40, jako. Mě opravdu zajímalo. Jelikož ho tady má předjíždět RegioJet, který je teprve někde, no, tadyhle prostě projíždí teprve Brandeise. 10.31 a to má předjíždět 883 tady. Tyhle, jestli to nebude fungovat, tak mi se to fakt klepne už. Tak se to asi celý rozhodilo, tyhle. Asi trochu popoženu teda. Tím se nám tady nic dalšího stále nerýsuje. Tak se nám vrací 810 tamhle. Vypadá, že aspoň ta 883, že tady teda bude stát aspoň. Když už přijel, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Tak nám teda přijíždí ta 810. Už je to postavený pro tu 10.31 asi, to by měla přijíždět tu 883, co tu stojí. Já tadyhle tu 883 budu dělat jako scénář 100%, jelikož jede z Hradce. Tak. Tady opět prostě volno na nesprávný koleji. Obecný, že ty tam bovězy jsou právě proti. Tak, já se nám tady zatím nic nerýsuje, to zase poženem trošku. Jdem tady sledovat na tom. Tak, a už nám teda jede ta 10.31 vzáru někde.
s Vectronem opět. Mě fakt zajímalo, proč ta 83 přijela dřív. Mě opravdu fascinuje tohle. Člověk neřekl teda, že tohle to je rychlost 120 km za hodinu, jako co má nastavenou. Schválně jsem toto, schválně jsem to zkoušel, jako by dát, jsem si opravdu, že ji budu řídit, abych opravdu jel těch 120 a fakt ten pocit jako z rychlosti tam vůbec není, jako při těch 120. Tak, tu můžeme zase popohnat. To měla teďka za chvíli 41.30 tuším, já už má postavíno. 883. Tak, zavírá dveře a odjezd. Tak samozřejmě tam nemá je 380, ale měl by to tahat Bastard. 371. Tak, přesuneme se zase tadyhle do ptačího hnízda. Pozorovatelskýho, a jak to tady vypadá. No, tím se nic dalšího nikde nerýsuje. To se zrychlíme trošku, uvidíme, co tady vyskytne dál. Tak, tamhle nám jede 572. To zpomalíme, aby jsme s tím mohli hezky prohlídnout. Jinak odchod sně, tam teďka měla projíždět okolo 47 XA, 41.375 tuším. Tadyhle nám jede IC 572, který je teda dlouhý jak týden. Souprava je těžce fiktivní, jelikož tam chybí plno vozu. Nebo ne, chybí, že vozy tam jsou, ale jste tam proti něco jiného, než by tam být mělo. Tak, zase to trochu zrychlíme. Co teď bude mít dál? Teďka bude asi ten Nexa. Z toho, no, už tady lepší, 41375, tadyhle nám přijíždí. 1978 Orlice. No to je připínat na mapě, to je dobře. Regiojet 1000, takže teďka se nám tady sejdou dvě soupravy. Tak levo přijíždí náhrada za 1978 Orlice, tam by měl tuším si ty elefán. Tak. Tady ten Nexák ještě není zatím vidět. Tadyhle nám jede Regiojet 1000 v čele s Traxem, už je 202, to asi nesmím takhle rychle to přelouskat, co to je. Nebo jestli mám teda pravdu, ale myslím, že jo. A další by teda měl být ten Nexák. Tak slezu takhle dolů, si sem se takhle vlezu. Tady bych mi měl být každou chvíli. V čele s Cargo Vectronem. Máme dále, nevím, 47, asi to nepamatuju ty odjezdy, takže musíte to jako suprově to, ale myslím, že teďka každou 48 odjíždí hnedka ta Orlice tamhle vzadu. Tak, tadyhle, tady nám zatím nikde nic se nechystá, tak to zrychlíme.
Uvidíme, co se kde dál objeví. Odchod si nám 100% přijede ještě X121. Ten by měl být tuším poslední, co tady uvidíme. Tak už bude odjezd. Tady ještě by se mělo něco objevit od Třeboví, tam toho jelo nějak málo strašný, mi přijde. Takhle teda ta 121, nebo ta není poslední, možná jen. Vypadá, je to klíče. To je fakt už nic není od té Třebovy, jo. Nějaká jezda. No asi to tak bude. Tady už nic 100% nejede. Tady to už odjede teda asi ta 810 akorát. Která odjíždí tuším 52 nějak. Kdy měla, jo, zavírá dveře. Větší teda směr Česká Třebová. Se musel vracet nebude. Tady teda. No, protože tady ještě musí jeden, že by tady ještě měl je. Ale nevím jaký. Takhle v rychlosti to asi nedohledám. Každopádně my máme 54 odjezd. Takže my se teda můžeme přesunout, nám to tady svítí křesťák s výstrahou. Ne, tam máme opakovačku pro 40, ale tam je tuším 50 na odjezdu. A pak mám za to, že tady to, že by mělo jet ještě něco, ještě jeden od Třebový, protože tam je strašná díra teďka, ty vlaky jezdí fakt tady nasekaný jeden na druhém. To schválně podívám. Tak je to opravdu všechno, nic dalšího tady nejede. Takže my si to teda zrychlíme do odjezdu. Tady máme za pár vteřin, tak je to normálu, tak tam 50. Tak a jdeme. Už nás teda čeká jenom cesta do Letohradu. Kde bychom měli být za nějaký 54 a tam máme být ve 14, to znamená 6 a 14 do 20 minut víceméně přesně. Tak tadyhle je zase stahovačka, se není co dávat bacha na tom odjezdu. Můžeme tam říct, další stanice teda Dolní Lipchavy. S příjezdem 6.57. Tak, je to do výběhu. Stáhnem. Zvednout. Máme ještě 50 a tady to nám začíná 80. Tak tam nám čeká 80. Jsme měli mít ještě někde jedno křižování, tak za tom Lunchberg všim.
vzhledem k tomu, že tam máme 3minutový pobyt. Tam jsem pamatuju ty rychlosti, ale... Teda za tím obloukem už je ta... Jsou ty lipchavy? Ne, každý za tím druhým, ok. Jsme na tom časově. Časově jsme na tom dobře. Ticho. Máme si tam 75. Můžu začít brzdit asi. Koukám kus. Tak se povolím, jsem se, že tu začíná hned to tadyhle za tím mostkem. A ono prd, ono je to až tadyhle. Až tadyhle za tím druhým křem. Jsme se měli vejít snad. Pozadě. Tak. Tak jsme to stihli. Kde jsme to krásně. Teď měly být už jenom má klasický půlminutový pobyty. Jerem, jerem, to odsejpá. Tak. Další zastávka Černovír. Příjezd 7.00. Máme za sebou teda nějakou hodku a půl. Po půl cesty. Tím, že teda samozřejmě je tam ten 26-minutový pobyt v tom Ústí. Je tady těch 75. Asi už na chvíli budeme mít ceduly do stanice. Tady máme 90, tak si ji namáčkneme. Ještě není tady, dokonce tu mám ještě otevřít do odbočky. Je tady, jo, tady začíná peron. Když se tady rozjel, bych zase proprčil, jak na mydlený blesk. To tady ale sakra krátký ten peron. Tady se trošku zatáhnout více, aby jsme to nepřejeli. Stůj, please. Tak. No, se jsme na špatném stanovišti, ale vidíme na dveře. Tak, no, myslím, že jsme tu trošku dřív, se poženu. Zbytečně stojíme, tak
vrátit zas. Jdem. Tak, máme. Pravě 90 tady máme, 80 a 200. A další je ten Launchpad, kde teda budem přiživat už nějaký osobák 7,71 něco. Teďka to má přesně za to. Za číslo. Přibrzdíme ty 80. 80, ne? Dobře. Tak. Ten peron taky je zase krátkej, ale... Tady na ní krásný výhled, můžeme v klidu doprzdit, kde jsme se tam nějak hezky trefili. Já to zřejmě kvůli tomu přejezdu, tady jsou ty návesty do akvárie za sebou. Stůj, please. Tak, otevřem. Tak, to jsme tady nahoře někde. 71,52 konkrétně doprotinám, tak se poženem část trochu. Já nevím teda, proč tady na to máme stůj. Jestli to má tak fungovat. Kdo ví? Tak. Pojďme to 10.06. Máme volno. Můžem přepnout, auto tam stejně stojí. Se podpořenem. Takže tady tuším 50, proč to zase to nereaguje herbo. Tam je 60. Tak, tohle si namáčkneme 75, celkem si tam rovnou 80. Stáhneme si to opět, tak. Další zastávka, to je hnátnice, nebo to 7.08. Tohle je tuším stovka, konkrétně 80. Namáčknem. Jsem nějak nepostřehnul seduli, teda když jsem tak teďka všimnul toho.
v tom náhledu. Asi tam stopku. Tak to jsme časově. Musím trochu pohnat, když tady teda moc dlouhý pobyt nemáme. Vrátíme do normálu. Můžeme zavřít. A jedeme. Tak, ještě dolní Dobrocuc. Nebo Dobrouč, nebo já nevím, co to tam je. 7:10 příjezd. To už je snad jenom lehko hrát, jo, 7:14. Peron by měl být tam a někde. A tady zase krátký, tralala, a to zase přejedu. Stůj. A oh, to vyjde, to budou vozy u peronu, můžeme povolit, si to škubne jako prase. Tak. Ale vyšli jsme. Ale ne, jsme si to přejít. Tyhle, má je zmatená včela, už nevím, jak se přepnout ven. Tady jsme tu 10.07, trošku poženu. Čekl, které je stovka byla. Můžeme zavřít. A jedeme. Sklopit takhle nějak. Bych tady měl přehled trošku. Tohle to hraju teda příjezd 7:14. Tak, předjezd pro 70. Necháme, to je nějaký oblouk, to je právě ta 70. Tam těch 70. Stovka, ale takhle hned to za tou stovkou předvěst provoz 50, tuším hnedka. Jo. To by měla být tuším, jakože vyjezdová dole po hradu. Tak to dám tam
příběhu to ani nebudu úplně rozvířit, ale má smysl. Jo, my tam zase teda dotrhlíme tu 80. Cokneme ji tam. Na nás čeká, protože tady na nás teda čeká ta 70 za rohem, tak nějaký lupič, tak na nás tady čeká nějaký ten, tady se nevidím, tam je 50, Markus tam nedá přečíst, uj, jsem dostal před tím přejezdem, přechodem teda ke sám nás. Tak, tady je teda konec scénáře, ano, budu otvírat dveře, aby se mi to neukončilo. Tak, tady teda čeká 71.56, takže já doufám, že se vám scénář líbil. Těžko říct, co bude dál, ale pravděpodobně ta 883 Slovácký Express, o který jsem mluvil. A takže tak. Ne, možná to bude něco jiného, uvidím, co budu mít chuť vytvořit dále. Takže já se s vámi prozatím loučím a mějte se pěkně, čus.